can't feel my eyes. Whoa, whoa, I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa, but I think I'll be alright. Cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time. Ahoj, vítáme vás u nového videa Moje nová kombinéza. Vy, co nás poctivě sledujete, tak jste mohli vidět, že ve videu, kolik ujede Aprilia RS125 na plnou nádrž, jsme měli i zastávku v brněnské pobočce Motozem, kde jsem si vyzkoušel novou kombinézu. A dnes uvidíte výsledek. A mimo jiné, celý tento příběh výběru mojí nové kombinézy jste mohli vidět jak na Facebooku, tak i na Instagramu, kde vás to hodně pobavilo. Takže pokud nechceš, aby ti cokoliv uteklo, tak nás nezapomeň sledovat na Facebooku a Instagramu. A teď si to pojďme vzít pěkně od začátku, jak jsem se dostal k téhle konkrétní kombinéze. Vždycky jsem jezdil ve dvoudělných kombinézách, nikdy jsem s nima neměl sebe menší problém, spadl jsem s nima i ve vysoké rychlosti na okruhu, všechno fungovalo jak má, nikdy se mi nedostrhl zips, nepoškodil se mi šéf, nebyl sebe menší problém s nima. Jediné vždycky bylo poškození té kůže vlivem vlastně toho, jak jsem se držel po zemi, ale nikdy to nebyla žádná hrůza a vlastně nemůžu na ně říct ani půl špatného slova, protože pokud jezdíte po cestě, tak ta dvoudělná kombinéza se vám vždycky hodí, protože je to pohodlnější a praktičtější. Teď jsem si řekl, tak pojďme udělat výjimku, schválně si pořídím jednodílnou kombinézu a uvidíme, jaké s ní budu mít zkušenosti a reference. Nicméně Zuzanka má taky jednodílnou kombinézu, tak jsem si říkal, že vlastně tenhle příběh jednodílných kombinéz budeme sdílet spolu. Tady tohle video bude věnované konkrétní kombinéze, kterou jsem si vybral, ale na téma motorkářské vybavení jsme natočili jedno samostatné video, které vám doporučujeme zhlédnout, takže tady ho máte a určitě se na něho podívejte. Předtím jsem měl 3 kombinézy od různých druhů výrobců a vždy jsem se pohyboval v cenové relaci 15 až 20 tisíc. Já si myslím, že pro moje účely se dá koupit naprosto dobrá kombinéza, která splňuje moje konkrétní požadavky na bezpečnostní prvky a na to, na co chci používat, jako jsou hobby závody, jízda na malých, velkých okruzích, v provozu. Mně to naprosto stačí. Samozřejmě, když budu chtít, tak si můžu dokoupit airbagovou vestu a tak dále. Kdybych chtěl, můžu si vybrat jakoukoliv kombinézu, co nabízí Motozem, ale já jsem si řekl, že se chci furt pohybovat v této cenové relaci a podle toho jsem ji vybíral. Se svýma proporcema, což je výška 1,85 m, 1,86 m, podle toho, jak se na to měření pořádně narovnám, a váhou 90-92 kg, podle toho zase, jak se najím, tak se naprosto bez problémů vlezu do konfekčních velikostí a tím pádem ten výběr mám velice jednoduchý, co se týká velikostí. Takže naprosto jednoduše jsem naladil stránky Motozem, dal jsem si oblečení, kožené kombinézy, jednodílné a tady tu, kterou jsem si nakonec vybral, tak ta skočila na mě jako první, takže ten výběr byl opravdu jednoduchý, ale zase na druhou stranu řekl jsem si, hele, je tady ještě zajímavá kombinéza RST, takové fluo barvy má, jako ten design není vůbec zahození, takže když máš motorku, která je třeba do fluo barev, nebo třeba máš černou motorku, tak se to naprosto hodí, samozřejmě je to subjektivní názor. I tady táhle kombinéza od Revitu vypadá velice zajímavě, myslím si, že bude určitě dobrá volba, bude určitě fungovat velice dobře. Máme tady dalšího výrobce jednodílných kombinéz, kterého Motozem nabízí, a to je značka Seca, nevím, jestli jsem to vyslovil správně. Kombinéza vypadá opět zajímavě, ale jasným vítězem pro mě byla tahle krásná kombinéza Shima Apex RS. I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my trauma tells mine.
Mě naprosto vyhovuje, že během 5 minut jsem si schopen vybrat novou kombinézu. Jednoduše si to na internetu naklikám, na pobočce v Brně jsem si objednal velikost 52, akorát tam jsem se trošku spálil, tam mi vůbec neseděla, byla na mě malá. A tady jde krásně vidět, že když jsem měl předtím velikost 52-54 od značky Xon, tak ti nemusí sedět od značky Shima velikost 52. Takže nakonec jsem si vybral 56 a ta mi padla jako ulitá, bez jakéhokoliv problému. Akorát trošku moje ego to neslo těžce, protože říkám, tu 56, no dobře. Takže napište nám pod video do komentáře, jak se vám líbí moje nová kombinéza a jestli jsem dobře vybral. Jinak se nám blíží období vánočních svátků, takže máte jedinečnou příležitost na stránkách Motozem se podívat, co byste si mohli koupit pod stromeček na Vánoce. Případně, jestli chcete blízkým udělat radost nějakým pěkným dárečkem od nás, tak máme tady krásný merch Catch Me If You Can v několika barevných provedeních, dále i edici Supermoto, trička a mikiny a i kšiltovky. No a to, jak budu spokojený s novou kombinézou, se všichni dozvíme příští rok. Takže děkujeme za vaši pozornost a budeme se těšit do dalšího videa. Ahoj!